Když se nejvíc nadá vegana a hejkana a hraje teďko vzor pro ostatní hry v novém žánru? Já člověče, to je kámo zajímavý porovnání, že jo? Počkej, já se nemůžu hejbat, proč? Jo. Tak teďka mi připomeňte, kde jsme četli, jsme vás včera skončili. Jo, a pozdravte moji ženu. Return to space and contact Artemis. Yes. Jdeme na to? Počkej, artefakt. Kde je? Tamhle? Je on na jiný planetě, aha. Tak vyrazíme. A kámo, ty vole. Je to tady celé takové nádherné, no. Já se začal, že se musím přiznat, že mi daleko víc mi vyhovuje ta ten barevný vizuál No Man's Sky, než tyhle toho Starfieldu třeba. Tak, Artemis mi teďko volá, jo. Tak schválně. Když jsem poprvé se dostal k nebesům, netušil jsem, co očekávat. Beauty Mystery The Adventure a jsme tu. Dík holoterminálu, uploadně svoje data a najdeme se. Jo, takže já se kámo snažím najít tady svůj space waifu, jo. De facto. Tohle je fakt daleko, ty jo. Já to jako sám rozpadne bitrate. A jdem. Ahoj Čeky, nechci tím nijak zatěžovat stream, ale tímto bych chtěl projevit lásku jedné holce. Nebudu zmiňovat jméno, ale popíšu ji, aby se v tom poznalo. Má nohy jak stativy, hlavu jak kokpit, ruce jak termohrnky a oči jí září jak ksenony. Miluji tě. OK. Nebudu se ptát, ty vole, nebudu se ptát. Radši. Výborně, ty vole. Tak, tak je to tak, kámo, zajímá se to, dokážu normálně přistát. Tak, stop. A jdem. Jo, takže tohle má být nějaká speciální lokace s artefaktem, jo. To jsem vědolý. No Man's Sky nemá češkinu. Já mám člověče pocit, že má, ale... Ono se v této týře jakoby vážně tak hrozně málo mluví, že to je úplně jedno. Chápeš. Nemají ofiko, no, nemají ofiko takhle. Já jsem to kámo já sedimentářem, jo. Vy jste teda četli říkali, že tyhle ty Xa, tak se mám schovat potom. Že jo, že to jsou takové jakoby zbytečné věci. Tady nějaká ohromná kýva. Co to kurva je? Pinacid? Co to je za kytky, bože můj, tohleto? Tohleto je která planeta? Já jsem takový normálně úplně ztracený, ty vole. Tohleto je... Hibus. Jo. Ale nemůžu já se náhodou pojmenovat ty planety sám, ty vole, můžu, že jo? Tak je to kam jako by napadlo, že bych to možná mohl začít dělat, že jo? OK, tak další donate pojmenovává tuto planetu, jo? Chat. Hibus. Structure entered, počkej, a teďka, jak to funguje tady v týhletý... v tomhletom baráku? Tady jsou kameny poznání, že jo? Jasně. Destroyed fragment. Jo, to jsou kamo zase tyhle ty lorové věci, jo. Rozumím. Devil of the Hark Commensate. Seek Helpit Language. A dostal jsem zase slovo, jo, výborně. Počkej, a to je všechno? Tady nemá být nic jinýho? To je divný, ne? To musí být. Můžu to zničit? Jo, takže tyhle ty baráky jsou nezničitelný.
Aha, tak tohle je ale hodně zajímavý, čověče. To je zajímavý. Čete, myslím tady něco v této lokaci, nebo jsem jenom jakoby dement, protože mi přijde, že tady nic není, ty vole. Čau Štěpáne, děkuju. Tady akorát koukám spousta kamen, tak já pro ně rovnou skočím. Zkus kopa? Jo, takže by to možná mohlo být let's prostě. Go. Rozumím. Kdo se ptal na tvůj názor? Miluji prsaté kluky a ty je jedna suby, také miluji Čeklauda a jeho komunitu mafiánů. Čeky je jak Gargamel, akorát, že je hodnej. Jdu si uklidit v bytě a třeba zase přijdu človíčky pacholíčci. Bože můj kámo, Honzu si ty vole fakt jako hrozný chápr v tomhle, děkuji. Jo, on to je zakopat. Aha. Tak to mi třeba vůbec nápadlo. Interesting. Tak já mám mega zvláštní tohleto. Jo, takže tohle ta planeta je Honzus teďko, jo. Neskutečný, ty vole. Honzus. Gratuluju, vyhrál jsi. Může se kámo stát to, že ty planety budou se jmenovat stejně v některých systémech, určitě jo, že? Já to tady zvětším. Téčko, yes. Tak kámo, divný, že by tady vážně nic nebylo v té lokaci? Ne, tady je prostě... Tady je prostě reálně opravdu nic není, jo. Nejde kopat uvnitř, jako že by to zkusil rozkopat pod tím, jo. Ne. Ne. Structure entered ancient ruins, ty vole. Takže tady žádný artefakt není prostě. Takže já jsem si jako prostě spletl lokace tím pádem. Asi. Pok, dobře. Já jsem tady ten karbon a půjdem dál. Ne, špatně. Pok. Takže já jsem jako chtěl něco udělat a přemýšlel, co to kurva bylo. Já jsem chtěl teďko doletět. Já jsem vybral špatulinku v dialogu. Jo, takže i ten dialog mi tím pádem jakoby loknul do pokračování, jo. Zajímavý. Ok, tak to pak samozřejmě mění spoustu věcí, jo. A tam je to pokračování. A tam je ten holoterminál. Co to je floating crystal? Proč je v té tyře doprdele tolik věcí do píče? Co to je? A proč to svítí? A, OK. Jo, takže buď to slovo nebo artefakt, takže jsem to prostě pojebal, tím pádem. Jo, to jsou tyhle ty krystaly, které se potom dají dobře prodat. Pojď hajzla. Já se třeba dneska máte všichni. Jsem dneska live brzo a protože si chci zahrát tuhle tu hru. Trochu mi to kámo ty vole, trochu mi to pohodlilo. Ano. Já jsem skapal na HC, takže nic moc. No ano. Ale Majku, je to jednoduchý. Tady tenhle ten titul mi přijde, že je naprosto perfektní, pokud máš rád survival. Tahle ta hra je víc Subnautica než třeba Starfield. Kdybychom jako porovnávali jakoby konkrétní hry, no. Chápeš? Dá se ta hra dohrát? Jo. Teď já taky kámo dělám akorát, no akorát. Prostě já se snažím dělat hlavní děj primárně, no. Geodesit. Jo, takže oni se koukám ještě tady rozebrat ty kameny na různý typy, jo, dobře. Ještě jsem tady něco někde viděl přede mnou.
Kde to bylo? Ferit? Jo, není tady, koukám, nikde jakoby pořádně nic. OK. Kde pak je moje loď? Já se tady vysamoním loď a vyrazím dál. Yeah. A akorát, že jak já mám ty vole, pokud vím, tak No Man's Sky taky je v pásu snad, ne? Což taky je to jakoby neuvěřitelný. Když se nad tím jakoby zamyslíš, tak si říkáš úplně, jakože ty vole prostě, jo. Jo, a to se automaticky stakne, výborně. Jo, tady je ten upgrade chart, takže tímhle tím já teďka asi začnu. Dropod detektiv. Jo, a tady mám, koukám, upgrade pro ten, že jo, pro... To je to fakt tak daleko? To je paint. Tak já někdo tady koukám, přijázím pár věcí, jde to mi vteřinku. Starship. Jo, to je ta jentová baterka, že jo. Jasně. Jo, to je gel, který si nechám u sebe. A teďko analýza. Jo. Zlato, tritium, co to je iridesit? Advent materiál, z kterého se dělá granit a magnogold. Jo. A tak dále. To jsou přímo jako slitiny. Jasně, rozumím. Booster, ferit. No. Jako já vážně koukám, že ty vole, jakšeli fakt mega největší problém v této hře je prostě to, že máš strašně malý inventář, kámo. Letíme pryč. Tak jdem. A pak člověče, občas moje ovládání lodi může být trochu problém, no. To je to vážně tak daleko? Ty vole. To by fixla lepší loď? Jo, takhle já jsem kam na začátku hry, já jsem doslova dva streamy, teďko lítal po dvou planetách, ty vole, jo. Reálně. Toto je zkoušel hrát v tom VR-ku, ty vole, mě zajímá to porovnání s tím VR-kem u této hry. To musí být strašně zvláštní, ty jo. Chceš hrát, jak si vydělat rychle peníze, nechci. Já si, kámo, poradím sám. Já si nepotřebuji tyhle trivializovat hru. Když jsem po tou době našel něco, co mě fakt baví. Chápeš? Grafické a pocitově to je fakt dobrý v tom VR-ku, tak to je úplně perfektní, jo. Pak to prostě jako není o čem, že jo. Ty vole. Tak jsme tu. Já zažiju třeba PS5 a VR-ku jen kvůli tomuhle. No ale tak akorát si kam mám připravit na to, že ti z toho bude blbě po nějaký době, jako jo. Planet Honzus, entering atmosphere, výborně. Tady je, koukám, ten dropod. Tady je dropod a tam je dole nějakej... Nová hudba? Ještě vy máte ještě různou hudbu v různých biomech? Já čeče, možná stáhnu trochu ty vole... ty SFXy, že jo? Tak, co bude tvarama po mě chtít, prosím. Jo, trubičky, sodium nitrát a antimatter housing. To už jsem, kámo, craftil třeba 30krát tohleto. Tak. Počkej, tam je vždycky to stejný? Aha, tak to potom mění hodně.
fakt zadává hodně méně jako ve smyslu. Já jsem musel kávo natěček někdo do sebe. Prostě palivo, no. Jasně. Já se jim fakt vydrží dlouho, to já kámo uvidím, no. Jakoby to, tato hra jakoby fakt spíš jakoby zaráží v tom, že mi doslova nikdo mi kámo jakoby do teďka vlastně neřekl, že to je tak strašný banger, jak to jakoby v reálu je. Jakože ta hra mi teďku přijde po těch třech streamech, že je fakt jako neuvěřitelná. Ale jakože úplně jakoby nechápe, že to existuje, jo. A jo, tohle mě zajímá teďka, yes. Hotovo. No a to, když to bylo takový shit, to je na tom právě to vtipnější. Jo, už já kámo teďka jsem ká hodit ten booster, už jo. Je tam pořád co dělat. Tak teďka mi schválně řekněte, je tady někdo, kdo má třeba 1000 hodin? Co se potom dá v této hře jakoby reálně dělat? Je to jako kam nějaká struktura, to vypadá jako normálně osadené, je tohle to velká, že jo. Chromatický metal, co je tohleto za kytku? Jo, to je svítrut, jestli. Vyděláváš keše a házíš to nováčku v anomálii. Jo, takový klasický MMOčkovej prostě ty vole styl. Prostě. A teď se zeptám, přijde vám, že to je takový ty vole mázlí? Dá se nějak tohle ta grafika spravit tím, protože já to mám na ultra. A přijde mi, že to je občas takový prostě pomazaný. Počkej, to je. Teď mě dala sesa. Já mám zaplej, ne, já nemám zapít dala sesa. Tohle to dělá, jo. Úplně. Jo, tak z tohohle mi teda kámo, ale zase jakoby bolí oči, ty jo. Jo, to už je prostě moc ostrý, ty vole. Anti-aliasing DLSS, Fidelity FX. Jo. Když tam dám to FX AA. Jo, to vypadá taky hrozně tohleto. Tohle jo. Jo, tohle vypadá nejlíp. Máte pravdu. A tohle je co, kámo? Já pořád nechápu, co je tohoto, co je tohoto Pol Starship? To by si prostě přivoláte jakoby loď, kterou pak můžete koupit, nebo? Radian Pilar B... Ne, počkej, to je... Vážně? Přivolák je to tvoji loď a proč bys to dělal, když si ji můžeš samonout jakoby sám? Jo, to je jako kam jde nic není vůbec. A ne ty. To se krali nějaký prašule. A opletíme odsud pryč, takže. Takže možná akorát ty vole potřebuji najít nějaký jeden zdroj sodia. A pak se tady pořád netočil s tím, že vlastně ho nemám. Doletíme tam. A půjdeme konečně po divý lince ty vole.
Spirit. Spirit. Jo, tamhle koukám akorát modul, tam se možná zastavím. Ferit, ferit, ty krávo, tady je samej ferit, ty vole. To jsou ty ruiny, kde už jsem byl, že jo? Spirit, ferit, kopr, aha, Tak já moc rád nemohlo být už dál, ne, tohleto. No, to je jedno, já se tam proběhnu, no. Let's go! Ne, Petře, žij, ne! Easy, všechno podle plánu. Všechno podle plánu, všechno. Rozhodně jsem tohoto plánoval. Samozřejmě. Vždycky výborný je mít vozítko, pak nevím, člověče má vůbec Starfield vozítka, ale on to je takový posažené, co? Já chci dělat ten super jump, kvéčko a vyskočíš. Nemá právě. Tak. Jako tady bůh chlubu těžit. Každé musí mít něj se lučka. A to mě kámo zajímá, kde dokážu já potom nativně poznat, potkat v tom příběhu nějaký ty roboty, asi jo, co? Nebo taky člověče, to je neskutečně přesně. Víc je podle mě. Jako, pro představu, já jsem po dvou streamech si teda vycraftil pistoli, jo. Jinak byste jakoby pochopili, tohle tady v té hře je, jo, to je... strašlivý. Jo. Exosuit. Počkej, mi došel oxygen? Really? Jo, špatně, Petře, Q. Yes, good. Tak, ty vole. Jste já, moje těžení, to je fakt pain. Kámo, já jsem chtěl ale vytěžit něco jiného. Já jsem chtěl sodium a ne kopr do prdele. Petře, jsi úplný čurák, vole. Takhle, sodík asi nemá nativně jakoby žádný takovýhle veliký ložiska, že jo? Že jo? Má jo. Jo, takže akorát ne tady tím pádem. Jo, takže já se tak vlastně podívám, kde je, no. Teď, Petře, tím, že těžíš koupium. Ano, přesně tak, ty vole. A tam je koukám ještě nějaká vesnička, tak já se tam rovnou podívám, že tady jsem, no. No, to je prostě klasický, ty vole, klasický element toho, že když už tu jsem, tak. A o 13 hodin později, ty vole. Jo, a tady koukáme toho nějak vážně hodně, ty jo. Já mám to ještě pokus dál, dobře. Sodík je skoro všude, no sodík podle mě musí být skoro všude, ten se ty vole prostě používá pro všechno, že jo. Reálně. No a pak ta možná druhá varianta je prostě dojít tebe do nějakého jako do nějaký úplně základní planety a tam to natěžit, no, což já jsem tam za chvíli. Jo, tady někde nic není zase. Nice. Já jsem musel třeba včera sdílit trasu, že po mě všichni šli. Jo, tak to je zajímavý. Tak teďko dám normálně sumo, no.
Počkej, jak Knotland Hir? A když to udělám takhle teda? Jo, chápu. Takže tohle je prostě cesta, jak si jakoby ušetřit třeba palivo, že kde jakoby vysamoní prostě tu loď. Tak. Je tady ještě Ačkovej multitool. Já ho chci. Proč to jsi 4,5 milionu? Já bych vlastně musel normálně opravdu ty vole koupit. Já bych vlastně musel vzít hypotéku na ten multitool, ty vole. Toto má eskovej drill, který vám zvětšuje počet resursů. Ježiš, kámo, toto je mega dobrý, ty vole. Do hajzlu. Tak to je škoda, ty jo. Vlastně potřebuji kámo víc peněz. Dave in the movements are more apparent. Jo, okej. Okay. Mohl jsem možná dát take teďko, že jo? No to je jedno. Tak, jdeme kámo prodávat. Já se tady můžu koupit, koukám trubičky, ty vole, a metal plating. Já bych se to prostě vážně koupil a přestal to řešit ty materiály, asi možná klidně ono. Units received, ano. Toto se dá cracknout, že jo? Tohle je Starship. Hele, zeptám si, má smysl se kámo nechávat tyhle ty drahý materiály? Protože jak to chápu správně, tak na tohle prostě je ještě jakoby brzo, že jo? Ne, prostě to je kámo stoká jakoby za jeden kus kamene, jo? Prostě přijde na to čas tím pádem. OK. Počkej. Korvax casing highly priced by all species. Jo, tak to klidně asi můžeme taky prodat tím pádem. Ne. Tyto ty všechny věci jsou vlastně reputační bomby, že jo? OK. Já jsem chtěl teďko koupit tyhle ty hotové věci, ať se s tím prostě nemusím potom párat. No. Co tady kámo tyhle ty hermetický síly, tak mě taky zbytečný, ty vole. Tak a co tady prodává ten týpek schválně? Jo, všechno mám. Lepší je kupovat akorát surky? Jo. Kde byly kámo ty geody? Tady? Jo. Jasně. Tak a teď zkusím udělat jednu věc. Teďka já vylezu ven a chci se podívat, jestli ještě můžu jednou zapnout tohleto. Jo, takže on to vážně jde, ty vole. Ha. Je, tak to já to tady můžu vážně jakoby vytáhnout všechno. Můžeš klidně jest to na jedné planetě? Jo. To je taková jako docela mid-max taktika, no. Počkej, nechtěl jsem náhodou dělat příběh? To prdele, ty vole. Jsi závislý, ne? Já můžu kdykoliv skončit. Můžu kdykoliv na Hearthstone. Taky jsem kámo dneska chtěl jít rád s tou, protože venku ten heroický brawl, ty vole. Dobře, co to je prosím vás třívězdičkový systém? Vy to někde poznáte na té mapě, jakoby že ty systémy mají nějaký prostě jakoby... Mají nějaké označení, to je divný, ne? Jo.
Tak to je tak, kámo, nevidím nikdy nic, člověče. Pojď ven, Petře. Yes. Jo, teďko tam byla jedna hvězda, takže prostě bezkratce, endgame je taková, že ty prostě lítáš do trojkových systémů a tam prodáváš věci za miliardy prostě. Nebo miliardy asi úplně ne, ale za miliony třeba. No jasně. Záleží jak co? Jasně. Takže já si tady musím akorát vycraftit ty antimatter housingy pryškení, že jo? Jo. A to se dělá z... Ne. Petře, ne. Ne, vypadí. Ha! Praškyný zvířata, kurva. Antimatter housing, kde to je? Mně vážně chybí oxygen? Tečko, jo. Oxygen. OK, tak teď se tam musím zeptat, tyhle ty základní věci se dají teda najít jakoby kde? Kyslík. V jakýkoliv, to bude člověče asi v jakýkoliv kytce, ne třeba. Počkej, ještě takhle jednou. Máš popis už toho, co odhaluješ? Tamhle, H. Ne, hydrogen je akorát... Počkej, pojď se přemýšlet ještě jednou. Dobrý, já se nevezmu tady tuhle tu věc. Šutaj se. Aj, vesíku. Zalutají jo. Dobře, toto to třeba obsahuje dihydrogen. Ne, ferry dust. A ten se dá potom asi rozložit, ne? Ne. Stabilní krystalová forma hydrogenu. Jo, takže toto je de facto skondenzovaná voda. Já jsem kámo úplnej dement, ne? To jsou jakoby sekundární prvky. Já prostě za boha nemůžu jako najít kyslík, ty vole. Petře, to by nemělo být asi tak těžký, ne? Sakra. Carbon oxygen. Jo, takže Cčko ti přímo ukáže outu. Tamhle. Jo, vidím, výborně. Oxygen rich plant třeba. Jak já mám ty zvířata, jsou fakt jemně nepříjemný normálně. Dobře, takže teda tím pádem teď prostě má smysl, kromě ty vole toho karbonu, sodíku a podobných věcí, prostě určitě si ty vole vytáhnu nějaký, ty vole nějaký oxygen. Protože prostě kyslík je velmi zásadní, že? Logicky, no. Jo, akorát, že to, počkej, tady je nějaký minerál, který jsem ještě neviděl, kde?
A dost už, kurva. Moment. Karbon, tohle. Jedně se receive. Tak ještě jako, Petře, prosím tě, ještě jednou přemýšlej, takže znova, jo. Tady někdy byla nějaká oxygen rich plant a já ji nemůžu najít. To je až tamhle? Jo, tady je přímo pyrit. To bylo kurva blíž, ne? Sakra. Co to je, čili prosím vás NA? Kdyby to NA je, tak by to, se to nemůžu vybavit, ty vole. NA je sodík. Výborně. Jo, takže ono je, koukám, jakoby fakt nejlepší prostě sbírat tyhle ty, sbírat tyhle ty konkrétní kytky. Natrium. Natrium je sodík? Okej, okay, ty vole, tak jsem asi ty vole fakt chyba na chyby, nebo já nevím. Tak, výborně. Au. Můžeme nechat ty zvířata na chvilku bejt, ty vole, děkuji. Co se vyplatí víc, No Man's Sky nebo Starfield? Ale jakoby můj chat má jasno. Rozumíš? Počkej, ten kyslík mě hodí, hází. Tam jak já mám zajímáš, potom jakoby potkám vážně jakoby nějakou lokaci, to jsou vážně agresivní zvířata, ty jo. To bude teprve sranda, jo. Au. Kytičky. Tak, hydrogen. Asi tady můžeme pozbírat taky, ale na to ještě nejde. Tak. Proč jsem teďko sbíral ten kyslík? Protože já potřebuji vycraftit ten casing, že jo? Jo. Takže tohle by vlastně, tohle by potom chtělo jakoby nějak automatizovat, protože se ukazuje, že to je docela problém, ty vole. Protože ta kyslík nás strašně drží, jakoby zdržuje nás, no. Koupu je tato hra tisíckrát lepší, to mě já kámo věřím, ale já nemám rád koupy. Au! Zvířata skurvený třeba normálně, fakt. Výborně. To se dělá vylepšování báze? Tak já mám, ty zvířata jsou vážně strašně agresivní, ty vole. Že už to jakoby není ani vtipný, ty jo. A tady sežeru nějaký žaludky. Dobře, a já bych takhle tam mohl klidně udělat teďko znova to stejný prostě, což je tohleto. Tohle to bude last a konečně se budeme podívat taky do nějaké jiné lokace, jo. To zní jako plán, ne? Jo, já to kámo chápu, že když to potom hraješ v koopu, tak ta hra trochu postrádá takový ten element té samoty. Takovýho toho, že to je prostě vesmír, jsem sám na všechno.
Rozumím. To jsou kaktusy? Počkej, co to je? Sodium, jo, to je nitrate. A... nitrate, nebo jak bych to řekl já, nitrát. Můžeš jít do animálie a potom dělat party questy. Jo, protože teda oni jsou jakoby i nějaký... oni jsou i nějaký jakoby questy, který vlastně neuděláš sám v této hře. Rozumím. Nitráty jsou z nitry, ano. Přesně tak. Ach. Proč ta lak je tak nakřivo, sakra? Počkej, ta planeta, co je přede mnou? Támhle. Co to je za místo? Ok, tak tam se možná, tam se budeme muset možná potom jít podívat. Tady se domenská je stavět lodě obřích rozměrů? Chat mi říkal, že jsou právě v této hře jakoby v endgame nějaký freightery, jakože prostě asi letadlový lodě, co kápu správně. To jsou takové jakoby tvoje báze vlastně. Jo, to je jedna z těch point. Zem, jak to je fakt ten kyslík, vlastně není tohle nikde prakticky, jo. Tady se koupit nebo získat, já rozumím. Takže jak já pořád mám ten housing, to začíná být takový trochu divný, ty vole. Udělat radost a odcházíme odsud konečně. It's time. Jdem. Já tady někde mám tu lokaci. Lokace... mi to šlo palivo, jo. Aha, počkej. Craft produkt. Já potřebuji... launch jelo. Dehydrogen a metal plating. OK, tak to asi klidně můžeme dělat víckrát. Výborně. Doplníme a letíme. Tak, holoterminus. Takže tohle by měl být ten terminál, kde já zjistím, kde je Artemis, anebo aspoň teda budu doufám trochu blíž tomu. Snadno. Smutíme na tom, že ten Starfield podá snad už jako tohle. No tam spíš o to, že Starfield má takový prostě NASA punk design, jak jsme se o tom dneska bavili, a ta hra prostě vypadá jinak, no. Dokonce anomálie, ok. Tak to akorát zvládnem.
Tak, já možná by to chtěl další Subnautiku, ty vole. Ne, really? Dead Captain Rain. Později, kámo. Počkej, co je tamhle za... Jo, a mi akorát ukazuje, že je poblíž, to je všechno. Výborně. Jo, relikvie. Data analyty. Co ještě něco? Jo, pěno. Do prdele. Nahoru? Ježiš. Kolik jich to je? Jo. Tohle je vždycky takovej strašlivý pain normálně. Já se tady rozbiju tu skálu normálně za chvíli sám. Ne. Oni jsou vlastně strašně blízko všichni. Jedna. Poslední je tamhle. Skoro? Nice. Oh. Tohle bylo nějaký moc těžký, ty vole, i s tím pitomým eskem. Tím, vole. No to už teď asi jedno. Tak teď jsem něco chtěl. Já jsem dostal od nich nějaký suspicious packets. Hadalkor. Flashy orb. Interesting. Tak jsou vlastně samý zajímavý věci, ty vole. Že to hraješ na PC, to kámo hraju. Abych asi nebyl takhle jakoby efektivní na konzoli. A takhle, podobně jako se mnou, tak se tohle ta hra zdá, že jakoby je docela jednoduchá, i v tom survival. Že ta hra se jakoby nesnaží být jakoby hardcore survival, ale snaží se být spíš takový velký sandbox, který ti prostě umožňuje dělat stejně, co chceš. A to je čeho čas možná správně, upřímně. Proč porovnáváte dvě hry, které kromě tématiky nemají nic společného? Mají? Tak. Hole terminál aktivován. Activate. Výborně. Tak už si triangloval svoji pozici, ano. Vydrž jenom... Nemám žádný equipment, nevím kde jsem, tak jsem to udělal po staru. Naskečoval jsem hvězdy.
hodně štěstí. Takže prostě máme další info. Artebis Translator, automatický device na překlad informací, jo. Počkej, language parse, to zní zajímavě, to se dává do lodi? Tak to jsem třeba zblblej normálně i já, moment, kde mám loď. Dosud se to hází, jo. Dobře, a vlastně to překládá ta informace, o kterých teď se spolu bavíme, jo, výborně. Tak. Takže. Těma jde posílá teďko dál. Calibrate translator. Words can be learned to... Jo. Takže já teďko prostě si mám promluvit ze spoustu alienů. Abych dokázal nakalibrovat ten translátor. No, tak jdeme kámo najít nějaký pořádný alien ženy, ty vole. Let's go. Ale tam je outpost. Letíme. To je krásně blízko, ty vole. Čau, rytíři. Tady tady píše, že jakoby No Man's Sky pro nový hráče uvrhal mi, to je teda kámo i start. Já tady koukám, super, tak já se možná na to vezmu. Moc nebylo. Všichni někdo by taky kámo náhodou nějaký vesmírný, co chce chovat. Měl tam být náhodou nějaký vesmírný. What the fuck, kde jsou? To je nějaký divný, ne? To je nějaký divný, ty vole. Najdi ho F-kem? Aha, počkej. Rozumím. Než se mi našle Star, když se nainstaluju do Menska, než vidět Star, než vidět Cyberpunk. Taky se kámo těším na Cyberpunk, ty vole. Jo, a je to teda člověče tady? Tady je normálně další ten, ne? Jak to, že jsem to kámo na té mapě neviděl předtím? Find gurus. Data item. Ahoj brácho. End of sight. Cčko. C. Jo, tak třeba toto kámo stojí úplně hovno a je to úplně k ničemu. To je dokonce horší než můj, ty vole. Výborně. Tak Zuki. Request dialogue help. Power with me. You have learned the word for gag. Můžu já mu třeba kámo dát tu relikvi? Nemůžu, takže to jde akorát ve stanicích udělat. Já yeah, procesory, unstable, fosfor. Tohle je k ničemu, že jo? Yeah.
Taky k něčemu, taky k něčemu. A teď jsem dostal, koukám, čart na jejich relikvii, jo. Výborně. Okay, tak já vrazím dál. Už jsem kámo nakalibroval ten svůj, nebo ještě pořád ne? Ještě ne, že myslím. Calibrated translator. Jo, tak já zkusím tu relikvii teďko. Ta je... Jsem tobě kámo blízko. Tak prosím, žádný alieny. Tentokrát už bych ho opravdu rád našel, jo. Má teďko smysl hrát Cyberpunk než před... Ne. Hele, počkej než vyjde DLCčko, protože se ti kompletně update ta základní hra. Teďka bych určitě Cyberpunk rozehrával. Protože i ten nový update se vlastně jako byl launchuje s tím DLCčkem, pokud se pamatuju dobře. Stop. Počkej, ještě jednou. Už tady 300? Tady byly nějaký kameny? Počkej, proč je tady do prdele tak moc? Proč je do píči v této hře tolik věcí, kurva? Už to začíná fakt srát normálně, ty vole. No. He? Já se odsaď nemůžu dostat, kurva. Kde je to druhý slovo? Já podle kompasu, tak je to jakoby... Tady jsou tři vedle sebe. Au. Já už ten kámo čekám, jestli to jako začet... Skutečně zabiju jakoby tím skákáním, jo. Další kalibrátor a to bude mít, doufám, všechny, už ne teďko. Skvělý. Tak zpátky k lodi, prosím, jo. Výborně. Četl jsem vás, kdy vychází přesně Cyberpunk DLC. Má smysl hrát Cyberpunk od začátku. Já budu hrát Cyberpunk od začátku, až bude vycházet DLCčko. Ta hra má opravený příběh, opravený questy, kompletně ten svět je jakoby celý úplně jiný a zároveň tam je hlavně úplně jiný talentový strop. 26. Tak já mám za chvilku normálně, to je za 3 týdny. Ne, to jsou dokonce 2 týdny. Akorát to je úterý, no tak to je klasika, no. Ještě taky, aby vycházely hry v pátek, že jo. Ne. To prdele. Ha! Petře, řiď. To píči. Kurva normálně, fakt. Náhra. Jestli tady 28. je svátek? Jo, takhle, rozumím.
Takže se prostě vezmeš jakoby další volno a jedeš bomby. Tak teďko artefakt, prosím, žádný debilní piráty. Tak a tady jsem jde viděl slovo? Yes. Dneska byla vlna pozvaná do CS dvojky, nevidíš, kámo. Já se to potom pořádně musím podívat. Tak a co je, kámo, tohleto? Tributu oku. Kniha herka mluví o cestovatelích. Seek knowledge with the past, seek helvet language. Jo, takže knowledge of the past by mohl být na artefakt, jo. Aha, počkej, tak to je zajímavý. Tak já mám, to je to všechno tak strašně brutální fetch quest tohleto. Máte ví, že včera hořelo pražské studio, kde vzniká Stalker 2, vím, no. Za to můžu učit Rusové. Tak já máme neskutečný, jak ty vole, prostě ten Stalker nevíde nikdy, no. Tímhle tím tempem. Tak já tam, jak já mám zajímá, jestli ty vole jedinej. Jediný mu mě je taková zima, kdybych ty vole prostě byl v nějakém hrozném svrabu v posledních den, ty jo. Budu muset ty tebe zítra cvičit normálně. Aha, taky nestíhám, já moc zítra napisat. Jo, a tady jsou dole pod tím ty artefakty, že jo? Yes. To jsou ty fragmenty. Jedna. Jo. Já jsem to kámo nějak přehnal. Kamenos. A takhle tady někde jsou ty vole ty klíče, tak ty pak jsou. Dva? Jo. Máme ho. Dva? Kámo, ten třetí. Počkej, byly tři, ne? Co to jsou Metal Fingers? Proč to má tři hvězdičky? To je jako, že to je jako vzácný materiál, chápu to správně? Jo, to je zlato, ty píčo. Let's go, pojď. OK, tak to trvá dlouho. Je tam je takovýho zlata, takže to asi chceme, uran. Zajímavý. Má slabý miner, mám, no. No, to potřebujem.
Jenom u nás zase má zlato hodně velkou hodnotu, už všude jinde je hrozně moc. Jo, taky jsem kámo zaslechl, že to je spíš jako planetární věc, než aby to byla tohle jako nějaká zásadní. Takže ještě jednou. Maximální stack těch základních surovin je 10 000, jo. Takže prostě má v podstatě to normálně vytěžit a nechat to ty vole v lodi. To je super věc. Tak a teďka. Proč je tady dopadlo tak strašně moc těch kamenů všude po okolí? A v kontejnerech máš ještě místa, to je proto no, ještě v bázi. Další. K čemu je tam uran? Tak já jsem uran hlavně sbíral kvůli palivu, protože jsem nevěděl, co dá craftit, jakoby normálně ta... No normálně, prostě jakoby jinak. Počkej, kde ten artefakt dopadle? Je tamhle, aha. Palivo a štíty? Jo, palivo a štíty. No. Prostě uranou jakoby obecně velice zásadní materiál. Aspoň dá z toho, co jsem jako zaregistroval já. Teďka mám tři klíče a k čemu mi to je aktuálně? A co si myslej? Je to k něčemu? A počkej, korvakský sink, ne? Ne? Lemium. Já se nemůžu zorientovat, tak to... Já mám ty klíče? Jo, to je v lodi. Aha, jasně. Key of some white, this HP is overwrought, iron mass blank in a nearby lock. Takže tady někde prostě musí být česta, jo. Jo, ta bude asi tady nahoře, ne? Stipno. A... Proč hraje hudba? Oh shit. Počkej, z čeho se kurva léčí ta pičovina? Combat supplies. Já z toho ještě jí výbor. Ok. Výborně. Počkej, reinformance arriving? Aha. Já kámo chcela do prdele najít tu čestu, kde do prdele může být?
Ty krábo, kde by mohla být ta čestá? Aha. Mám se kámo zakopat pod zemi, jo. To se nechám poradit výjimečně. Právě, tak prostě oni mi začali na mě útočit kvůli tomu gravitino bolu, co to dopadala je za věc vůbec? To je tohle? Micro Rift. What the fuck? Co to má sakra bejt, tohleto? Já už to vidím, teď mě hledají a to nejde mě už. Záleží na druhu, pane Terry, rozumím. Tak, 5, 4, 3, 2, 1. Výborně. Takže tyhle ty jednotky se jakoby nedají porazit, jo? Tak to je mega zajímavý. Na člověče, daj. Ok, takže daj, ale jakoby dělat to nechci. No, v každém případě, já pořád nemůžu do píče najít, ty vole, tu plesněvou čestu. Aha, to bude tohleto, že jo. No, takže... ten terraforming pod tou zemí je tak fenomenální věc, normálně. Tak co tam je? Co tam je? Approximately 2231 let stará. Zbytky nějaké... divoké potvory, jo. OK. Dva miliony. Konečně budu mít peníze, ty vole. Let's go. No, takže já teďko konečně můžu odsaď vypadnout. A dole, když je do nějakých vesmírných stanic, tak jdeme prodávat věci. Konečně. Po začátku celého streamu, ty vole, to se teďka meška nehle dneska. Jsou tyhle ty fosílie k něčemu ještě jinému než na prodávání? Ne. Co to je za planetu tam? Co? Unknown planet. Scan. Kvdat. OK. Tak a teďka já jsem chtěl jednu věc udělat a to je... Tohle je ta stanice, kde už jsem já byl. Já bych chtěl najít stanici, kde jsem ještě nebyl. A to bych já musel do jiného systému, že jo? Jakože úplně jiného systému. OK, takže třeba... No, jakoby teďko si Petře vyber, ty vole. Jako doslova ty vole possibilities are endless, jo. Třeba tady ten nihilism. F? Proč to kámo najde?
Počkej. Počkej, ještě jedno. Můžeš akorát do bílej? Můžeš akorát do bílejch. A kvůli čemu? Jaký pod, prosím tě, myslíš, gamer, teďka? Jakože já potřebuju silnější ty pohonu na ty žlutý, jo? Je takhle. Oh, I see. Tak to mi nenapadlo, že jsou jakoby týry v tomhletom. Cadmium drive required. Out of jump range. Cadmium drive. Kutéria. Yes. Tohle je tak výborná mechanika, kámo. Ha! Co to je? What the fuck, proč je to... Tady to vypadá úplně jinak ten vesmír, vole. Ty píčo. High Sentinel Activity, to vypadá dost zajímavě. Počkej, co to je, kámo, za krásnou platu tam vzadu, to pak země. Helus to je má, co je tohleto? Icy Planet. Že tam bude skvělá.